Rusko, které k nám proudí z médií a zpráv, je Rusko umlčené, zmanipulované, znásilněné establishmentem a gumovými zákony, které se píší proto, aby nikdo nesměl nic beztrestně kritizovat. A to má samozřejmě zničující vliv na občanskou společnost, říká muž, který v Rusku žil, Rusko studoval, ruskou společnost sleduje už dekády a přednášel a přednáší o ní mimo jiné v Curychu a Bazileji. Rusista, profesor Tomáš Klanc, vítám vás, dobrý den. Dobrý den. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Pane profesore, už když se tady poprvé objevil vir SARS-CoV-2, tak profesoři přírodních věd hlásali, že bude třeba přepsat skripta s tím vším novým, co se dozvídáme. Mě by zajímalo, jestli se budou muset přepsat skripta o Rusku, o slavismu a tak dále v souvislosti s tím, co se tam děje teď. No tak ta debata už na řadě evropských univerzit probíhá, protože válka v Ukrajině, válka ruské armády proti Ukrajině vrhla nový pohled na celou tu otázku vlastně dekolonializace toho postsovětského prostředí. Ukazuje se, že to zaměření na Rusko v rámci slavistiky, v rámci studia východní Evropy, které se zdálo nějak přirozené po celou dobu studené války, ale i po celou dobu, která následovala po studené válce, tak, že nebylo ničím samozřejmým a dnes máme v Evropě stovky ukrajinských špičkových vědců, kteří naprosto právem obracejí pozornost na to, že ta marginalizace Ukrajiny se týkala nejenom politického kontextu, ale i toho kontextu akademického. Takže ty debaty jsou celkem vášnivé, protože část té akademické obce je velice zdrženlivá a říká, my tady máme naše obory, které pěstujeme desítky a v některých případech stovky let a nebudeme teď kvůli jedné válce nemůžeme všechno přeformátovat. A co chtějí ty radikálnější? Ale jsou tu další, kteří říkají, takhle to dál nejde. Nemůžeme vycházet z toho, že postavení Ruska, jenom vzhledem k tomu, že to je velké území, nebo že tím jazykem hovoří větší počet osob než jinými jazyky, takže vzhledem k tomu je nějak ta situace privilegovaná. Znamená to, co říkáte, že vlastně až dosud jsme ve všech učebnicích a skriptech dávali Rusku větší prostor, než si zasloužilo? Chápu to tak? Dobře. No to je otázka, kdo si co zaslouží, ale samozřejmě, že ta vědecká konceptualizace čehokoliv východní Evropy, Ruska, takzvaně slovanských kultur a prostředí je nějakým konstruktem, který se v čase proměňuje a během těch několika posledních let začalo to vlastně už tou velkou pozorností obráceno k Bělorusku v souvislosti s tím, co se tam dělo od roku 2020, ukázala, že naše povědomí o běloruské kultuře, literatuře, výtvarném umění a stejně tak tomu bylo s Ukrajinou, je rozhodně podhodnocena. Jasně, ale neukazovaly se tyhle věci už mnohem dříve? V souvislosti s Gruzií například a s řadou dalších jevů nejsou ty změny případné, o kterých mluvíte, prostě nepřišly v momentu, který měl nastat, já nevím, o 20-30 let dřív. Já se ptám jenom. No tak je tomu, myslím, podobně jako v té oblasti politické, že takováhle radikální proměna, kterou představuje válka, ukazuje i zpětně, co všechno se vlastně nedocenilo a co všechno nazrávalo už dlouho a všichni věřili tomu, že to nějak dobře dopadne a dopadlo to špatně. Tak to se jistě týká mnoha oblastí, jistě se to týká i kdysi vztahu k Čečensku, ke Gruzii, ke konfliktu Arménie s Azerbajdžánem a tak dále. Je tomu jistě tak, že dneska jsme chytřejší, protože víme, co následovalo a tehdy jsme to nevěděli. Ale Mani, mě napadá, jestliže studenti, kteří se učili rusky a studovali ruštinu,
dřív jezdívali, létali na kurzy ruštiny přímo do Ruska, tak to se teď samozřejmě zastavilo, ale znamená to, že i ta výuka ruštiny ustrnuje. Ne, ta neustrne, ale dochází k úplně nové konstelaci, kdy to zahraniční studium Ruska, ale i třeba vydávání knih a mediální trh se přesouvá z Ruska do jiných zemí. Už dnes v Pobaltí existují centra nových médií a kanály i v četovacích nástrojích, v Telegramu a tak dále, dávno už nesídlí v Rusku, protože to je nebezpečné a vlastně nemožné. Takže to je nová konstelace, která bude velice dobrodružná. Ruské knihy budou vycházet jinde než v Rusku, ruské výstavy se budou pořádat jinde. Bude se než učit o Rusku mimo Rusko. Tak. A vlastně ta situace, kterou známe třeba z 20. let a z 30. let z doby po bolševické revoluci, kdy velká významná centra nejenom studia Ruska, ale i samotné ruské kultury a vzdělanosti a i politických iniciativ se nacházela na území jiných států. To je vlastně situace, která se teď v jiné podobě vrací. Vy dobře znáte tu západoevropskou akademickou komunitu, která se Rusku věnuje dlouhodobě. A docela by mě zajímalo, jestli mezi vámi, profesory, se našel někde nějaký člověk, který vlastně byl tolerantní v pohledu na to, co Rusko na Ukrajině dělá. Tak já ze svého prostředí nebo ze svého okolí neznám nikoho, kdo by vyloženě zastával ty názory, které šíří ruská propaganda. Nicméně ty rozdíly samozřejmě existují. V té akademické obci je relativně rozšířený i ten názor, že naším úkolem je věnovat se akademickým tématům a nezabývat se politikou. Já například mám to štěstí, že pracuju na Curišské univerzitě v institutu, který se tohoto názoru nedrží, a my jsme už po protestech v Bělorusku zařadili třeba velký cyklus přednášek o tom, co se tam děje, a moji kolegové, což mě velmi, velmi konvenuje mému vlastnímu přesvědčení, vycházejí z toho, že naše studium, byť se někdy týká abstraktních nebo teoretických záležitostí, tak se neděje ve vzduchoprázdnu a že není možné ignorovat to, co se děje pár stovek kilometrů od nás, takže se snažíme jistě ne nějak zbrkle aktivisticky, ale nějakým způsobem reagovat i na ten kontext politický. Víte, já se na tohle ptám, protože jsem vypozorovala za léta a dekády, že vždycky, když se někdo specializuje na nějaký obor, tak se specializuje, protože ho prostě má rád a vykazuje i známky určité obhajoby všeho, co se toho třeba toho regionu týká, který studuje. Tak proto mě to zajímalo, jestli vlastně rusisté také projevují takovou jako v podstatě lásku k Rusku, že jsou schopni i omlouvat to, co dělá Putin. No tak tam proběhla taková zajímavá diskuse na stránkách fejetonu ve velkých západoevropských denících ohledně viny třeba i klasické ruské literatury za nárůst určitého imperiálního nacionalismu, který potom v takovém perverzním vyvrcholení je možné i sledovat situaci války, a na to se samozřejmě ozvali literární vědci, kteří přece jenom té ruské literatuře přiznávají jakousi
imunitu proti takovému politizovanému čtení, které by ji obviňovalo z přípravy nějakých imperiálních válečných konfliktů, tak tam samozřejmě musíme být opatrní, protože umělecké dílo, ať už se v něm děje cokoliv, tak je fiktivní, virtuální a týká se trochu jiné roviny skutečnosti, než je ta naše empirická realita. Nicméně ta otázka politického čtení literárního díla je nezbytná a v tom předtím nás žádný formalismus a strukturalismus nezachrání. To je potřeba dnes vidět jako nějaký jev, který je do té skutečnosti posazený, má svůj zvláštní status, ale to neznamená, že by nebylo možné se ptát na to, jaké myšlenky, jaké koncepty, jaké ideje se prostřednictvím uměleckých děl šíří a artikulují. Jasně, a jestliže platí to, co jste řekl, tak potom vy vidíte ty myšlenky imperialismu a takového toho velikářství ze strany ruských klasických autorů? Ty se samozřejmě dají v dějinách myšlení, v dějinách filozofie i v dějinách literatury vysledovat. Jiná stránka téhož jevu spočívá v tom, že když je někdo geniální spisovatel, tak celá tato záležitost získává trochu jiný rozměr, protože ty názory, které šíří jeho postavy nebo které jsou vetkány nějak do fiktivního díla, mají prostě jiný status. Takže pro mě třeba je nepřijatelné takové přímé obvinění románu Dostojevského nebo Tolstého z přípravy ruského imperialismu. Nicméně, že ta literatura je v tomto ohledu nějakým způsobem výjimečně citlivá a intenzivně vlastně v sobě koncentruje určité trendy, to je nesporné. Nicméně v tom literárním díle je to vždycky nepřímá, nějaká nepřímá prezentace myšlení a nebo ideologií. Říká profesor Tomáš Glanc, můj dnešní host Osobnosti Plus. Víte, nám tady, pokud je o média, a netýká se to samozřejmě jen českých médií, ale světových, tak neustále s tím, co se děje, máme spojených pár tváří, které se pořád dokola objevují, určitě jim vévodí Putin, občas Lavrov a tak dále, ale vlastně málo toho víme o tom, jak fakticky funguje ruská vláda. A mě by zajímalo, jak funguje, kolik má vlastně členů a jestli ti jednotliví členové vůbec něco znamenají, když to má vrchního šéfa, který údajně řídí vše. No tak pokud vím, tak ta ruská politická struktura je skutečně velice, velice vertikální a velice autoritativně řízená a vlastně ani lidé, kteří se ruskou politikou zabývají, často neznají třeba jména ministrů ruské vlády. To je zhruba 20 lidí, ale když se podíváte na ta jména, tak to jsou v podstatě téměř anonymní úředníci, kteří spravují nějaké rezorty a obsluhují celý ten systém. A ty jsi vybíral tedy Putin, rozumím tomu dobře, nebo někdo jiný? Tak to je velká struktura. Třeba ruský předseda vlády má 9 náměstků, kteří nejsou zároveň ministry a každý z nich má pod sebou nějaký jako rozsáhlý rezort. Jejich jména taky nejsou nějak obecně známá a jistě není potřeba přehánět nějak tu představu, že to všechno prostě řídí osobně, vybírá, spravuje a každé rozhodnutí ovlivňuje jeden člověk. To by jistě bylo přehnané, nicméně ten systém je zařízený tak, že tam nemůže vlastně vzniknout nějaký disent. Tam není vlastně možný ten konflikt, který my známe z pluralitní demokracie, jakkoliv nedokonale v západní Evropě nebo ve Spojených státech. Na to jsem se právě chtěla zeptat, totiž jestli někdy za éry Putina, putinismu,
se objevil někdy, byť třeba na okamžik, nějaký minister nebo vysoký úředník, jak vy říkáte, té vlády, který by měl veřejně trochu jiný názor než sám Putin? Tak to jistě lze vysledovat. Tam existují v oblasti ekonomické, ale i v jiných oblastech rozhodně různé hlasy. Ale není to skutečná autentická opozice. Ty různé hlasy jsou vždycky v rámci určitého diskurzu, který je založený na konsensuální vlastně loajalitě té moci. Tak je ta moc vybudovaná, tak se buduje 20 let a zatím bohužel musíme říct velmi úspěšně, že ty hlasy, které jsou autenticky kritické, tak jsou odstraněny buď administrativním, anebo i nějakým násilným způsobem. Takže jaká byla fluktuace ministrů v Putinově vládě? Ta se obměňuje, celý ten mocenský aparát je rozhodně dynamický a probíhají v něm neustále nějaké menší či větší rošády, ale na té celkové stabilitě to zatím nic nemění. A potom tam hrajou obrovskou roli někteří činitelé, kteří jsou jakoby vně toho systému, kteří jsou někdy takového polikriminálního charakteru, jako například ten Jevgenij Rogožin, který založil vlastně jakousi separátní armádu, to je ta skupina Wagnera, která teď také v souvislosti s Ukrajinou se často probírá, tak to je skutečně člověk, který za prokazatelné kriminální delikty vlastně celá 80. léta v Sovětském svazu seděl ve vězení, byl odsouzený na 13 let, z nich myslím asi 9 odseděl v sovětských kriminálech a potom začal budovat strmou kariéru, která vyvrcholila vlastně obrovským vlivem i v rámci té administrativy prezidenta Ruské federace. Takže byl-li někdo zavřen za delikty tohoto typu, tak to není pro Putina něco, co by ho od toho člověka odpoutávalo? No tak na tomto konkrétním příkladě můžeme doložit, že tomu tak rozhodně není. Tam celá ta struktura mocenské a hospodářské elity kolem radnice v Petěrburgu 90. let, kde Putin pracoval za Anatolie Sobčaka, byla provázaná s aktivitami, které rozhodně a prokázaně měly kriminální charakter. Inklinoval Putin někdy k tomu obklopovat se lidmi, jak říkají slavné manažerské poučky, obklopujte se lidmi chytřejšími než jste vy, schopnějšími než jste vy, aby oni vlastně pracovali za vás, protože čím lépe budou pracovat vaši podřízení, tím vy snáze dosáhnete svých cílů. A mě by zajímalo, jestli Putin tohle někdy zkusil, anebo to jsou všechno kolem něj lidé opravdu v prvé řadě loajální? Tak ta loajalita je určitě naprosto nezbytnou podmínkou, ale jinak v tom aparátu pracují lidé, jejichž erudice je naprosto nespochybnitelná. Například předsedkyně centrální banky Elvíra Nabiulina je bankéřkou, před kterou jako má respekt, pokud jsem schopný to posoudit z médií. Vlastně celý finanční svět v mezinárodním Proto si mohla dovolit před několika měsíci hovořit o té krizi, která v Rusku nastává a nastane vlivem západních sankcí, je to tak? Ano, ona také chtěla rezignovat na začátku války a potom v té funkci zůstala. A to je jistě žena, která v tomto oboru má naprosto výjimečné kompetence, erudici a schopnosti, které pravděpodobně se zasloužili o to, že ruská ekonomika dodnes i v té situaci sankcí, od kterých si mnozí slibovali
razantní účinek, který vlastně nenastal, se pořád drží na úrovni, která umožňuje další zbrojení, která umožňuje vlastně jakousi ekonomickou stabilitu. V Rusku se nic úplně zásadního nezměnilo. Jistě se zvýšily ceny, zkomplikovaly se některé procesy dodávek různých součástek pro různé typy výrob a tak dále. Ale ta ekonomika funguje, máme dnes za sebou téměř rok nejrasantnějších sankcí, jaké zdálo by se je možné si představit, a ten dopad je vlastně velmi, velmi slabý. Čímž se samozřejmě Západ s velkou starostí také neustále zabývá, jak je možné, že celá ta ruská ekonomika už dávno neklekla, jak bylo předpovídáno. Ale pokud je o postavení ministrů v té ruské vládě, tak mě by zajímalo, jaký dnes má vztah Putin k ministru Lavrovovi. O tom nevím nic, kromě toho, co všichni čteme v novinách nebo vidíme ve zprávách. No, ten Lavrov je také člověk mnoha tváří. Já jsem zažil na oslavě 90. narozenin divadelního režiséra Jurije Ljubimova ve slavném divadle na Tagance, kde jsem měl tu čest doprovázet tehdy Václava Havla, to je už v roce 2007, jsem zažil jeho vystoupení, kdy najednou z tohoto obludného vykonavatele ruské propagandy se stal člověk, který se tam vyznával ze své nezměrné lásky k tomuto alternativnímu a vůči režimu kritickému divadlu, které Jurij Ljubimov desítky let řídil, a najednou se z něj stal člověk, kterého by nikdo nepoznal, kdo ho zná z jeho mediálních vystoupení v roli ruského ministra zahraničí. Takže to je určitě člověk, který dokáže volit slovník a taktiku podle potřeby, a jaký je mezi oběma muži vztah v nějakých detailech, mě jednoduše není známo. Jenom velmi krátce, řekněte mi, pane profesore, co odhadujete, že by se v Kremlu dělo, kdyby, a teď už myslím dopředu, možná hodně dopředu, kdyby Putin nepřežil politicky, myslím, nepřežil ve své funkci to, co se teď na Ukrajině děje. Tak kdo by přímo v té struktuře vlastně vůdčích nebo vedoucích představitelů toho Kremlu, tak kdo by měl nejsilnější slovo v určování těch dalších kroků? No tak to myslím neví nikdo na této planetě, nicméně lze předpokládat, že by to v první fázi byl někdo z toho blízkého okolí těch úřadů, které jsou nejblíž k té výkonné a ozbrojené moci. To je to nejbližší okolí, to jsou lidé, kteří také mají na Putina jistě víceméně bezprostřední vliv. To nejsou jenom politici, ale také nejrůznější magnáti. Teď se třeba v posledních dnech objevila informace o tom, že tu válečnou invazi na Ukrajinu hodně podporoval nebo ze své pozice i nějak inicioval Jurij Kovalčuk, což je jeden z takových mediálních magnátů, který se údajně opakovaně setkával s Putinem a ovlivňoval ho tímto směrem. To jsou lidé, kteří jsou v tom užším kruhu a nejsou to vždycky politici, a jistě někdo z nich by tu moc převzal v té první fázi, a co by se dělo dál, to nikdo neví. Tak, pane profesore, na závěr, abych nezapomněla, důležitá akce nejen pro vás. Dneska se koná vernisáž výstavy v DOXu pražském, kterou jste, dá se říct, kokurátoroval. A ta výstava se jmenuje Bolest těch druhých a je to vlastně výstava o válečných utrpeních. A vy jste měl na starosti to rusko-ukrajinskou část. A já se ptám, co vlastně teda na té výstavě uvidíme od ruských a ukrajinských lidí. Tak tam je řada opravdu
prvotřídních, buď velmi známých, anebo i málo známých umělkyň a umělců přímo z Ukrajiny. Jedno významné dílo od Nikity Kadana, vlastně takového nejvýznamnějšího představitele té generace dnešních čtyřicátníků z Ukrajiny, jsme dostali dneska v noci. Přijelo přímo z Kyjeva, kde ho Nikita Kadan v neděli dokončil přímo pro světovou premiéru v Doxu, takže tam jsou významná díla. To dílo je mimo jiné motivováno těmi zvěrstvy v Buči, které samozřejmě nejenom tady u nás, ale i na Ukrajině mají už dnes status určitého symbolu. A kromě toho tam ale jsou i autoři z Ruska. Pro mě bylo velmi důležité, abychom se nesoustředili jenom na Ukrajinu, ale aby i ti umělci, kteří se k válce vyjadřují a přitom jsou držiteli ruského pasu, byť většina z nich žije v zahraničí, tak aby měli možnost toho vyjádření, takže tam je několik grandiozních, řekl bych, děl od Chaima Sokola, ruského malíře, který žije v Izraeli. A celá ta výstava se týká, jak už jste uvedla, toho té naší bezmoci nebo té naší situace, kdy jsme nějak zasaženi utrpením, které se děje nedaleko od nás, a přitom k němu máme jenom zprostředkovaný přístup, mimo jiné přístup, který nám umožňuje umělecké dílo, a my se na té výstavě vlastně ptáme, jaká je vůbec síla, role umění v této situaci. Mým hostem dnes byl rusista profesor Tomáš Glanc. Zlomte vás s výstavou. Ať se vám daří a děkuji vám, že jste přišel do Osobnosti Plus. Díky. Děkuji za pozvání. Naschledanou. A hezký den z Plusu přeje taky Barbora Tachecí.